Vítajte v zákulisí Markýzy. Dobrý den. Dobrý den! Jako se voláte? Já to nahrávám. Pane, já to nahrávám. Jak se voláte? Jak se voláte? Já jsem dítě na rastě Žitného. Kolik máš rokov? Jeden. Ako se voláš? Čunčink. Aha. No dobré. Drohý, toto je neunásné. Fuj, také hnusné dětstvo, moje lásťo říkne. Fuj, jaké hnusné dětstvo. Nové. Tak. Stavte. Já to nahrávám. Daniel Kralce. Aha. A vy se malujete? Tak nic dalšího. Co jste? Já to nahrávám. Au! Čo? Já to nahrávám. Jako Buček. Co robíte jako teraz? No tak toto je koniec. Bohom.